Prince Kunga 2. V paláci prince Kunga uvidíte všude vyobrazení netopírů. Na dveřích, oknech, dokonce i rybníky mají tvar netopírů. V paláci je prý přes 10 000 malých i velkých netopírů. A hádejte proč. Netopíři jsou v západní kultuře spojováni vždy s ošklivostí a tajemnem. Ve staré Číně ale byli příznivým symbolem, protože v čínštině se slovo netopír vyslovuje stejně jako štěstí. V pojetí Číňanů mít štěstí znamená mít všechno dobré. Dekorace nebo vzory s netopíry byly určitou formou modlitby starých Číňanů za štěstí. Palác prince Kunga je jediným sídlem v Číně, které dokonale propojilo modlitbu za štěstí se starobylou architekturou. Proto je známé také jako zahrada všeho štěstí. V paláci byste neměli vynechat Jishen Cuo. Doslova to znamená místo, kde se i nesmrtelní cítí šťastně. Už název sám o sobě zní romanticky. Budova Jishen Cuo stojí v zahradách paláce. Je jediným dochovaným uzavřeným divadlem v Číně. Odpovídá současným soukromým divadlům. Na stavbě byla použita tradiční technika čepů a dlavů. Celá konstrukce je ze dřeva. Nenajdete tam jediný hřebík. Říká se, že architektura této budovy zcela stělesňuje moudrost starých Číňanů. Její důmysl však netkví jen v tomhle. Před více než 200 lety ještě neexistovaly zesilovače, přesto zněly hlasy herců jasně ve všech koutech divadla. Stavitelé totiž umístili pod jeviště 8 vodních nádrží, které fungovaly jako zesilovače. Byly nejranějšími reproduktory a také nejběžnější vynalézavostí stavitelů. Jemná krása paláce prince Kunga naplno vyjadřuje ohromující styl císařského rodu dynastie Qing. Odhaluje vnímání světa a myšlení starých Číňanů, kteří vynikali v introspekci a rádi se obklopovali krásou a přáním štěstí. Milovali život a pokaždé uměli své okolí překvapit.